Strana 40, cvičení 4, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy a my se pustíme hnedka do úlohy A. Na výrobu ovocného koláče je třeba 70 gramů borůvek. Kolik koláčů může cukrářka vyrobit ze 670 gramů borůvek a kolik gramů borůvek jí zbude? Tak to vyřešíme hnedka jedním příkladem. Vememe teď 670 gramů, vydělíme to 70, tou jednou porcí. No a jak pak to bude vypadat? Aha, tak tady musím trošku uvažovat. Kdybych počítal 67 děleno 7, tak nejbližší nižší násoby by bylo 63, ale tady je to 670, takže nejbližší nižší násobek bude 600. 30 děleno 70, to se rovná 9. A 670 minus 630 rovná se 40, takže zbytek 40 odpovíme. Tak, kolik koláčů může cukrářka? Takže 9 koláčů může vyrobit z těch borůvek a ještě 40 gramů zbude. Podíváme se, ano, výborně. Tak, a máme tady ještě další dvě slovní úlohy, vy si jednu z nich vyberte, vypočítejte a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, pokud jste si vybrali B, na ušití jedné sukně švadlena potřebuje 80 cm látky, kolik stejně dlouhých sukní může švadlena ušít z 510 cm látky. Tak, výsledek 510 děleno 80, je rovná se 6 zbytek 30, 6 sukní a 30 cm již bude, C v hledišti je v každé řadě 40 sedadel. Kolik celých řad by plně obsadilo 358 diváků, a kolik sedadel by bylo neobsazeno v poslední řadě, tak tohle je trošku náročnější, protože vy jste počítali 358 děleno 40, to se rovná 8. Zbytek 38, takže 8 řád, ale ta jedna řada má 40 sedadel, takže od ní jste odečetli ten zbytek, co tam ještě seděl, a tohle jsou ta dvě volná neobsazená sedadla. Tak, bezvadný, vypočítali jsme si další slovní úlohy na dělení se zbytkem.